Řekl pan Ulita. Krásným Ulitou. Krásnou ulici. Krásnou ulici. Měli krásnou ulici. Počkej, si už na to. Čau. No počkej. A co měli v té ulici? Domeček. Nábytek z Ikea. Plastový talíře. Ne, no, Papírový kapesničky. na železní konstrukci. Jaké? Eiffelovky. A pod tím tekla Vltava nebo Vltava. Jo. Jo. Zvany. No. Měli děravou. A tam každý večer chytali průjem. Hráli kvarteto. A pak chytali průjem, protože jedli sendviče. Z bakerovek a salámu. A každou večeři završili vánočním stromečkem. Ne. To ne. To by jim zabralo moc času. Až někdo moc dlouho nežije. A jak tam vešli do té ulici? Nevím. Měli XXL velikost. Tak. Napukovat si uliku. No. No? A mohl ní i plavat. I Ferda Mravenec. Já si ho druhou. No? Je dobrý. Se necháme pazentovat. No. Ale to pan Ulit neřekl. Co? No, koku. Fuj, to tady smrdí za boty. Je ukradla z pavilonu. Opět. Takový bordel tady. Ty máš ale, babičko, velký oči. K čemu je máš? K čemu je máš, abys mě mohla šmírovat? Pod sukni. Hej, ale to by bylo pod kraťasem. Pod nohavičkou. Pod nohavicou. Hej, půjč mi to taky. No proč? Mě praskne šečka. Já jsem tam nechala prst. Pojď dolů, nejseš vidět proti tomu nebi. Protože já žiju v nebi. Pan Ulita žije v nebi. Jo. Pan Ulita žije v nebi. Nový Ulita Budho. To je náš bordel. Jsme že to snědli, víš. Tady fuj. Tam. A zapínkali si. Ti nedá. Sportovali, seděli 30 kilo. Mňam, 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 mňam. A on má taky smradlavý baty. Fuj. Vidíš, Vidíš, ten smrad. Já mám taky větrání. Tady jsou ti.